Naším dnešním hostem je herečka, moderátorka, taky česká Marilyn Monroe a holka z Hořic pod Krkonoší. Miluško, hezký den. Ahoj, děkuju za úvod. Miluješ tu Marilyn, já miluju, vím. Miluju, miluju. Jakmile se řekne Marilyn, tak já hnedka tuším, že bude špatně. Ona zemřela asi ve svých 36. Nebohoj. Ne, tak já mám 45, já už jsem ta jako hodně schnělá Marilyn a asi s 20 kilama navíc, ale to nevadí, tak já vás všechny zdravím. Já tě uklidním, jsi krásná, vypadáš dobře a já myslím, že ještě tak třikrát budeš Marilyn, minimálně, jako tím věkem. 630, jak se to vynásob. Jo, děkuju. Ale jak už jsem zmínila, tak ty pochází z Hořic pod Krkonoší. Ano. A kdyby jsi pracovala v nějaké cestovce a chtěla bys nás tam nalákat, že je tam krásně, že jo, tak co by si vypíchla? No tak pozor, jako Hořice musíte vidět, jo, to bez pochyby. Hořicům se říká, že je to město kamenné krásy, u nás je spoustu pískovcových lomů a je tam sochařská škola, jedna z nejstarších, možná, že nejstarší v České republice, a takže my tam máme hodně soch a je to takový zvláštní, člověk si to neuvědomí, když tam žije, ale jdeš po ulici a na každém 10. kroku je socha. To fakt není obvyklý tady v Praze, na Karlově mostě, jasně. Ale jako už třeba na Jižňáku v Praze ne, jo. Ale u nás v Hořicích fakt všude sochy. Takže Hořice, město kamenné krásy. A potom se o Hořicích říká, že jsou dvakrát pod sněhem. Jednou regulérně v zimě a po druhý, když kvetou třešně. Protože jsme úplně obsypaný těma květama z rozkvetlých stromů. No a pak jsme taky město hořických trubiček, to je jako extra třída, že jo, to samozřejmě, to taky jako musíte ochutnat, zažít různý příchutě, různý náplně a tak. Jsou tam strašně dobří lidé. Jasně. Jo, máme tam ochotníky silný, takže tam je divadlo, jsou tam asi dva pěvecký sbory, máme poblíž koupaliště Dachova, to je taky velká rarita. Na to jsem se tě chtěla zeptat. No, to je prvorepubliková plovárna, nádherná, to musíte vidět. Já vlastně vůbec nechápu, že v Hořicích nejsou davy turistů. Jo. A buď na jednu stranu ráda, ale když jsi zmínila ty sochy, tak třeba na Prase 6 v Lisola jich tam jsou. Jo. Ale zároveň si říkala, jak tam máte jako hodně té zeleně. No. A ty si v jednom článku nedávno prozradila, jak se kocháš právě tou zelení těmi stromy, protože doteďka, když si neměla betinku, tak si měla obrovský zápřah a nestíhala si jako sledovat, jak to všechno kvete. Tak teď, že si to jako vychutnáváš. Jo, to jo, ale tak ono to bylo taky tím covidem, jo, jak najednou člověk nebyl furt zavřený v divadle v podzemí, tak zjistil, že se třeba střídají roční období, jo. To bylo takový jako třeba pro mě velký poznání, že na jaře třeba kvetou stromy, jo, a na podzim zase jakože žloutnou, protože když seš ráno od 10 do 2 na zkoušce, večer zase od 6 v divadle a něco mezi tím, nejspíš taky práce někde zavřená, tak jako právě díky covidu, kdy bylo volno, a Betinka je covidový dítě, že jo, tak jsme chodili na procházky v kočárku a já na to budu fakt ráda vzpomínat. Já se omlouvám, já vím, že to bylo ošklivý období, ale pro mě to bylo fakt hezký. Mm-hmm. Tak Betinka přišla v ten správný čas, měla si na ní tím pádem více času, než kdyby si byla od rána do večera někde v práci. Jak se ti teda změnil rodinný život, to si v podstatě teď odpověděla, stejně by mě to trošičku zajímalo, jak je to náročné, protože už zase přibyla trošku práce, i když ty říkáš, že už nemáš tolik, co jsi mívala, protože právě to chceš skloubit s tou rodinou, což je fajn, ale stejně, nějakým způsobem to zvládat musíš. Ale ne, to se převrátilo se úplně všechno, veškeré hodnoty, všechno popadalo, všechno kromě Betinky je úplně jedno, jako, nebo ne úplně, ale jako je to úplně jiný, takže ano, můj život se točí okolo Betinky. Sice se snažím pracovat, ale samozřejmě nestíhám toho tolik, co jsem stíhala předtím a vlastně ani nevidím ten důvod. Já si furt chci tu Betinku užít, nechci, aby chodila do školky každý den, chci, aby jsme na ní odpoledne měli čas. Takže je to i přání mýho manžela, bez něj by to nešlo teda, jo. Tak pozor, sama bych si takhle nevyskakovala. Máš velkou oporu. Kdybych neměla manžela, který se jako o ní dokáže taky starat, umí udělat zábavu a tak, ale já už tohleto nezažiju. Betinka je moje jediný dítě a než mi odejde, protože ono to tak jako fakt blbě letí, jo.
tak si chci užít. Člověče, na dětech poznáš ten čas. Je to taková zvláštní veličina. Jo, tak já jsem do těch 40 ten čas brala, tak jakože jsem nechápala ty kolegyně, že se hroutí kvůli věku do prčic. Ne, tak jedeme, furt je to D jako energie, věk je jenom číslo. A teďka jako sice ten věk je jenom číslo, ty energie je malinko míň, nevím, jestli to je betinkou nebo fakt už věkem, ale člověče, ona furt slaví narozeniny. To je zvláštní, že já se ohlídnu a najednou, najednou jsou 4 roky, jo, slavili jsme 4. narozeniny a já si tak říkám, tyjo, děti, já si ty všechny dny vůbec nepamatuju. To fakt utíká hrozně, takže vždycky mě to přišlo trapný, ale na dětech se fakt pozná, že stárneš. No, děti říká jsou na tohle to strašný. Jako. No, počkáš, jí bude 20. No, v každém případě, ty jsi zmínila, že jí 2x, 3x týdně dáváš do školky, někde jsem to zaznamenala, a že je extrovert, že se jako s těmi dětmi rozdrumí, že vyhledávají společnost, takže bude po mamince? Takhle po mamince, my jsme to s manželem prohlásili, že jako zdědila to nejhorší jak ze mě, tak z něho, takže ne. Počítáme s tím, že budeme neustále na koberečku. Takhle, myslíme si, že se úplně nestratí, ale těžko říct. Jo, je extrovert naštěstí, jako nebojí se, někdy až moc se nebojí. Docela trošinku mě trápí tím, že ty děti občas tak jako diriguje. Kdo má kde jít se třeba klouzat, jo. Po kom to má? A diriguje třeba i starší kluky, jo. To zase já jsem se neodvážila, pozor, jo. Ne, jako, ale tak teď je příjemně drzá, uvidíme, jak to bude dál. Byla bych nerada, kdyby to byl nějaký jako drzoun obecný, jo. To zase pozor, jo. To doufám, že nějaký mantinely nastavíme. Ale teď je to vtipný. A s kým se víc kámoší? S holkama, s klukama? Vypozorovala jsi to? Ne, různě. To je, ale ona bere všechno. To je kompletka, prostě starý, mladý, vidí mimino, hned se k němu žene, chce ho chovat, jako musíme jí hlídat. Ale jak jsi zmínila, je výborný, že máš v manželově oporu, což je bezva, protože to se ti hodí právě při těch všech činnostech. Ty moderuješ u nás na Frekvenci 1, ano, zapomněla jsem říct naše kolegyně, Frekvence 1, Miluška Wittnerová, dlouholetá, konečně. Dámský klub, potom Honza Kraus, že ono konečně. Je to venku. Teď snídaně je znovu, máš předpokládám ještě taky práci v divadle a točíš pro extra na kafíčko. No je toho hodně, až si nemůžu vzpomenout, jak vidíš. Jo. Takže jak to jako se snažíš zkombinovat? Musí to být jako Rubikova kostka. Mám manažerku. Super. Jako bez ní to je moje Andrejka. A moje Andrejka je prostě kouzelnice a moje Andrejka i jako ví, kolik mi toho může dát, jakože máme dohodu, že třeba jako prostě 5 večerních moderovaček, i kdyby stály, nebo stály, i kdyby byly za 100 tisíc, 200 tisíc za večer, tak prostě nebereme, protože už by toho třeba bylo moc. To je první věc. A druhá věc je, že ona mi hlídá i třeba, abych měla dovolenou, jo, kterou jsem teda letos nevyužila, protože jsem měla angínu. A měla jsi v plánu jet kam? Já jsem odjela na Kanáry. Tam mě přepadla angína. Měla jsem 2 antibiotika. No ale ze 14 dnů jsem se 2 dny koupala. Jako proměnila jsem to, jo, nakonec. Ale jo, ne, ale prostě bez Andrejky já bych se nehnula, já se v tom fakt nevyznám. Takže jo, ona to zvládá i tak, abych se viděla s Betinkou. Takže ti koriguje i ten tvůj rodinný čas, jo, strávený vlastně, jo. S Betinkou, manželem. No, ona mi občas napíše i doktora, kdy mám, jako ona je fakt šikovná. Až takhle. Jo. Takže kariéra s rodinou se dá skloubit, evidentně. Jo, ale já jako nedělám žádnou jako velkou kariéru. Já jako třeba netočím denní seriál nebo nemoderuju denně. To vůbec vlastně nevím, jak to zvládají, protože my jsme stále bez chůvy, což je prostě luxusní záležitost, že furt to zvládáme takhle. A jsem ráda, že se nám to jako podařilo prostě ty 4 roky. No, ale přece jenom ten zápřah tam určitý je a zároveň teda ale i to volno. Taky, jo. Ale jo, řekni to. Já se na to těším, že to řekli, že to má. To je spousta umělců totiž pořád říká, mám pořád plný diář a já toho mám. A ty to máš přesně naopak. No a že jsi to jako skromná v tomhle duchu, v tomhle smyslu. Protože znám lidi, který, nebo vím, že i já jsem byla větší workaholic, jakože víc jsem pracovala, pracovala jsem třeba i 20 hodin denně, když na to přišlo a vím, že ale mi to nedělalo dobře, to je první věc. A druhá věc je, jako
teď je tady ta Betinka a ta je jakoby nejdůležitější a já s ní prostě chci strávit aspoň pár hodin denně, protože opravdu, hele, letí to, je to strašlivý, ale jako za chvíli půjde do tanečních, jo, to ti budu povídat. Jej, no jasně, to uteče jak voda. Tyjo, já tam budu řvát jak želva, až tam bude tančit s nějakým frajerem. A co no, to vůbec, jako to. No tak už si šijí pomalu šaty. Mimochodem, když jsme u těch šatů, tak jsem narazila na to, že ty máš docela problém sehnat šaty tak, aby ti byly, že většinou musí zkracovat, že ta délka ti nevyhovuje. Ano. Nenarážím na nic, ale říkala jsi to. Narážíš na to, že prostě nejsem vysoká, ano. Ale to vůbec nemá. Já jsem jako rostla. Jo, já jsem až jako do 10 let, já byla docela vysoká, já jsem i hrála basketbal a pak mi začaly růst prsa a už jsem nepovyrostla, jo, takže měřím 161 cm, teď už to půjde jenom dolů, prej věkem. Díte. A ano, jako mívám dlouhé šaty, dlouhé kalhoty a ano, jako potřebuji je občas zkrátit, no. A je nás víc. Jo, přesně tak. Jo. No a tím pádem máš teda šikovnou pomocnici, která ti pomáhá s oblečením, to jsem taky zaznamenala. Jo, no. Já mám jako, stará se o mě několik stylistek, který jako prostě buď stylujou do nějakých pořadů, nebo jako který třeba jsou najmutý někým na nějakou dobu, jako, ale jako co se týká civilu, tak to já jako jsem jakoby příliš velký samorost a možná i příliš líná a jako a jako co třeba se mnou se nepokecáš o módě. Mě to moc nezajímá. Já prostě nosím to, co se mi líbí a je, ona to je taková trošku jako divadelní móda, oni ty holky v divadle mají rádi šaty a sukně a jsme takový rozevlátý divoženky, no, chvílema, takže. Ale sluší ti to, já myslím, že dobrý výběr. A to se hodná, a takže tobě taky. Děkuju. Takže šaty zbožňuješ nebo radši kalhoty, že ne, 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 já vůbec, já kalhoty, ne, já jsem tak jako ochotná mít nějaký jako legíny a přesto něco dlouhýho. A já jsem úplně přestala nosit kalhoty. Já jsem zjistila, že mě kalhoty strašně nebaví. Jako. Čím to je? Já nevím, asi jako, že já vlastně nevím, proč bych je měla nosit, když můžu nosit sukně. Jo, takhle. Aha. Já mám vždycky takový období, chvilku šaty, chvilku kalhoty. Jo, já třeba vůbec nechápu, proč jsem nosila džíny. Mně přijdou džíny hrozně nepohodlný oblečení. Že to jako tlačí všude, jsou takový jako pevný. A když si tam dáš díru, tak už je to lepší, ne? To máš tam průvan trošku. To mě vůbec nezajímá, já chci mít průvan tady všude. Jo, ze zdola průvan, ze zhora pěkně. Já myslím, že teď už tomu rozumíme všichni, dobře. No, tak mě zajímá i třeba to, jak se chystáš na snídaní s novou, protože já, když jsem viděla ten scénář, tak je polejvali, jo. To přes 20 let moderuju, ale tohle bych nedala, teda se přiznám. A když jsem to viděla, tak jsem si říkala, teda Miluška je neuvěřitelná. Jak to břeba, že to jsou nějaký skoro 4 hodiny v kuse? Bývaly to 4 hodiny, teď na prázdniny se to zkrátilo, nevím, jak to bude teďka jakoby zase jako v normální sezóně. Hele, my ten scénář dostáváme den předem, jo, takže jako, to je takový prostě jako taková trošku jako šoková terapie. My si s Pavlem velmi často rešeršujeme hosty, protože chceme o nich vědět víc, než jsme dostali podklady. Nikdo nás tam nemanipuluje do nějakých jako témat. Což je na jednu stranu skvělý a na druhou stranu je to ale i hodně o tobě, vlastně jakým směrem se chceš vydat. A jsme dva, který si jako, který se moc neznají, takže jako chvílema to je zajímavý jako provobat, no, jako kam to vedeš? Jo, tam to vedeš. Počkej, ale já jsem se chtěl dozvědět, my i do sebe takhle občas hrkneme. Počkej, já se potřebuju zeptat na tohle, na tohle. Takže ano, my jsme velmi živí, si myslím, v tomhle tom. Ale je to zajímavá zkušenost. No, já vím, že to říká každý. Co s tou zkušeností. Ale jo, jo, pro mě jo, a je to adrenalin a hlavně tam jsou strašně super lidi. V tom štábu to si viděla sama, bezvadný, že tam je prostě úplně jako super atmosféra. A ten servis, to jídlo, že jo? No, to naráží na to, že tam žádný jídlo nebylo, že jo? Ne, bylo. Jo, dostali jste sušenku, jo? To by ani sušenku nedostaneme, ale... Ale je fakt, že tam chvílema, jo, nastává okamžik, kdy nevíš, kdy běží kamera a kdy neběží, že tam probíhá takový kontinuální rozhovor, že najednou do ucha ti zazní režisér za 20 minut, za 10 minut a ty si furt povídáš a ono to vlastně jako tak přechází, takže fajn. Jako, no. O to víc je to přirozený možná, jo, no, jo. Tím líp. A jinak Pavel Svoboda, tvůj parťák, oslaví příští rok 30 let ve snídaní s novou, neuvěřitelný. Takže ty máš vlastně člověka, který je tvým, dá se říct, guru, on tě vlastně může tak jako vést, ale ty nepotřebuješ, jo? Potřebuju. Co by herečka, ne, tak improvizátor úžasný. Improvizátor, jo, ale právě on je ta neskutečná skála, která je naprosto v klidu, naprosto pohotovej, přesně ví, co se děje.
ví, kde jsou kamery a tak, což třeba pro mě bylo, jako když tam je těch 6 kamer a teď vůbec nevíš, která tě zabírá a musíš si je vychytat. On je bezvadný, Pavel, a je strašně krásný být s takovouhle legendou. Chápeš, 30 roků, to tam jsou asi fakt jenom 3 nebo 4 lidi a pes Novák. Mimochodem stále žije. Neříkej. Já jsem viděla psa Nováka, toho velkého plyšového, já nevím, co to je, vypadá to, nevím, kadrnošku vám měla takovýho psa, že jo, v Machově a Šebestoví. Jo. Takže jako on a pes Novák, jako úžasný, úžasný. Mm-hmm. No teda, tak to je neuvěřitelný. No a ty se to teda nějak nemáš šanci učit dopředu, takže jedeš z minuty na minutu, když tam máš za sebou několik třeba hostů, nebo je tam spousta věcí, které je potřeba odbavit takzvaně, tak ty si to nemusíš učit naspaměť, oni ti hlásí z režie, co přesně máš dělat, nebo my jak to máme funguje? V rukách desky, což je vidět, to je přiznaná věc, tam máš jakýsi jakoby scénář, nebo respektive bodový scénář a do toho máš v uchu režiséra. A tam jsou asi 4 režiséři, kteří se střídají a někteří jsou velice vtipní. Takže já občas mám i jako problém, jako že tam jsou tak vtipní poznámky, že já mám chuť to říct jako divákům, ale teď víte, co říkal. Škoda, ale v rádiu je to možný. Přesně, třeba. Přesně, ale to se neto, takže jo, i ty režiséři, ty režisérský pokyny jsou jako fajn, no ale jinak to tam jde takhle, no, prostě rychle musíš být, hlavně musíš být při věci, ale to si myslím, že stejně jakoby my jsme na to zvyklí v tom rádiu, že prostě posloucháš, když ti nejde písnička, víš, že musíš mluvit, když ti nepřijde zprávař, víš, že nějakým způsobem to musíš zaplnit, jako a je to o tom, máš hosta, posloucháš ho, pokud mluví. Pokud nemluví, tak... Je to horší. Ale i s tím si poradíme. Přesně tak. Jsou situace, kdy si fakt nevíš rady? Stalo se ti to, že jsi se dostala do úzkých? No v životě a za kamerou. No, tam právě vždycky je ten Pavel. Já ti neřeknu konkrétní, ale jako xkrát se mi stalo, že vlastně v tuhle chvíli nevím. Já teda jsem velmi pravdivá vůči divákovi, já jsem ochotná to i přiznat. Jako... A není s tím problém potom? Ne, já myslím, že to je těma blondětýma vlasama, že se ode mě nečekají nějaký intelektuální výkony, takže to je vlastně v tom... No nečekaj, jo. Ale holka nečekaj. Právě že už jo. Už jo? Už jo. Aha, dobře, tak a když srovnáš divadlo, rádio a televizi, to je to, co většinou umělci dělat nechtějí, když toho mají hodně, protože všechno má své, tak ale přeci jenom zkusme to, jo? Tak co jako je ti bližší, v čem se cítíš líp a tak. Já se musím přiznat, že to mívám i jakoby v obdobích nějakých, nebo jako v etapách, kdy mám třeba 2 roky, kdy víc hraju divadlo, A strašně bych chtěla dělat ještě něco jiného, ale třeba to nestíhám. Nebo naopak se líp cítím. Teď mám období, kdy víc moderuju a vlastně se v tom strašně dobře cítím. A zkouším, třeba teďka zkouším divadelní hru, ale jenom jednu. Nebudu toho zkoušet víc za rok. Jo, že prostě si teďka nechám prostě na tuhle sezonu jednu inscenaci, to znamená, že budu mít třeba 5 představení, se kterýma budu jako nějak jako koexistovat. Ale ono se to jako fakt těžko porovnává, protože to jsou tak jiné disciplíny, že je to jako kdyby si chtěla porovnat sjezdový lyžování a běžky a snowboard. Jo, furt je to v zimě, furt je to sníh a furt jsou to prkínka. Ale tam veškerý to stejný jako končí. Divadlo je super na to, že máš jakoby přímou vazbu, nejseš tam sám za sebe. Moderování, zase přímá vazba, ale seš tam sám za sebe, to může být někdy problém a někdy naopak je to super, vedeš si to. A co se týká filmu nebo seriálu, práce jako před kamerou, to je jako droboučký, jako je to jiný, je to hraní. Jako, fakt se to těžko porovnává. Ale myslím, že jsi to hezky vysvětlila a také ti blížší moderování, jsme se rozvěděli, tak aspoň teďka, něco. Teďka, teďka, to teďka zase aktuálně. Jako počkej, za půl roku přijetě, já ti řeknu, ty Vogo, nejlepší je divadlo. A můžeme tě teď vidět v nějakém představení, Miluško? My teďka jako aktuálně zkoušíme věc, která se jmenuje Všechno je dovoleno. Je to komedie? Ano, je to taková trošku tragikomedie a psali nám tu autoři na tělo, což je prostě naprosto luxusní záležitost. Míša Kuklová, Ivo Šmoldas, já a Tomáš Krejčíř nebo Mirek Šimunek. A je to komedie o dvou manželských párech, který se setkají v Chorvatsku, protože je chtějí seznámit jejich děti, kteří se chtějí vzít. A samozřejmě tam dochází jako k různým jako
takovým jako diskuzím a tak. A je to výborně napsaný a skvěle to kolegové hrajou. No ty taky. No to jako... To ani o tom nemůžu mluvit, to je jasný. Ale... Klidně se pochval. Ne, já myslím, že to jako... Jak říká tvůj kolega a náš kolega Honza Kraus, falešná skromnost. Jako... No, když on to má jako... on je, no, on to má... Tak nebuď skromná. Zlatíčko, ne, já... A je to v divadle... Jo, zkoušíme to v divadle u hasičů. Abychom věděli, kam dorazit. Zkoušíme to v divadle u hasičů, premiéra bude někdy v říjnu a budeme s tím i jezdit právě po Československu, takže se potkáme. Divadlo u hasičů, tam jo. Už seš nějaký pátek? Jo, my tam hrajeme toho víc, my tam hrajeme třeba, když se zhasne, pak mám ještě představení Sylvie, to se hraje v Žižkovském divadle. Já se omlouvám, zavolej Andreje, já v tom mám strašný nepořádek. A je to tady. Dobře, zavolám, zjistíme, řekneme vám to. A já jsem se dočetla, a nevím, jestli to je pravda, protože znáš to, kolikrát něco najdeš na netu, nevždy je to pravda, že jako studentka si hrála v Národním divadle. Ano, no, ano. To je to pravda, hurá. To je taková moje právě životní cesta, jo, to může říct málo kdo. Teď jsem o tom mluvila s tím, jak se jmenuje, Mirek Šimůnek, protože my jsme se seznámili s Mirkem Šimůnkem jako studenti, já na DAMU, on na nějaký ty soukromý herecký. A my jsme hostovali a statovali v Národním divadle u režiséra Pitínského. Ta hra se jmenovala Bloudění, trvala asi 4,5 nebo 5 hodin. Hrál tam celý soubor Národního divadla. Bylo skvělý, protože v té době i pan Vinklář, paní Chramostová, Boris Roznar a tak. Bylo to neskutečné je vidět při práci. Oni s náma chodili na cigáro, bavili se s náma, bylo to skvělý. A my jsme takhle s Mirkem Šimůnkem začali v Národním divadle a vidíš, po 20 letech, po 25 letech jsme v divadle u hasičů. Jo, no. Neboj, dej tomu čas. Ne, pozor, já Národní divadlo samozřejmě beru, jakože může být meta pro herce, ale pro herce určitýho typu. Já zrovna ten herec z tohohle typu nejsem. Myslím si, že je to i věkem, ale myslím, že už jsem si tak jakoby našla jakoby svůj obor, ve kterým je dobře, ve kterým se cítím dobře. A ještě navíc... už je to tak, že člověk od určitého věku chce hrát s lidma, který má rád, se kterým asi rozumí. Víš, že už jako nechceš pracovat výrazně s někým, s kým si třeba nerozumíš, takže spíš jako menší skupinky v jakýmkoliv divadle, ale pojďme se u toho mít hezky, mít se rádi a udělat kvalitní věc, to samozřejmě, že jo. Tak tom ti naprosto rozumím. A máš teda nějaký cíl? Cíl je to, že chceš se mít dobře, na tom place se cítit dobře? Jo, ale víš co, tak a to je ten problém, jo, co to není falešná skromnost. Já jsem bez ambic. Já jsem totálně bez ambic. Já jsem vlastně vždycky byla. Já jsem chtěla jít třeba, jako já jsem se chtěla dostat na DAMU. Jo, to byla taková, jakože jo, ale taky to bylo tak, že tam půjdu na zkoušky, na přijímačky a když mě nepřijmou, tak to nemám dělat. Jakože já v tomhletom, takže já nemám vůbec žádný ambice. Já potřebuju jako, dobře, tak potřebuju, abychom měli co jíst, jako kde spát. Na to nejsem sama, na tuhle starost. A v tuhle chvíli je moje jediná ambice, a to teda pořádně těžká, vychovat dobře svoji dceru tak, aby se nestratila, aby z ní byl hodnej, chytrej a statečný člověk. Jo, ale to jsem si dala strašný závazek. Těžký jako, úkol. Jako jakákoliv Itálie stranou, jako pardon, ale jako tohle to je... To je nejtěžší úkol v životě v podstatě. No, myslím, že dobře vychovat. No, protože sama přesně nevím, co to je. Jo, že si úplně nejsem jistá. To ví jako, málo kdo z nás, Miluško. No, takže jako počítám s tím, že udělám chyby, ale doufám, že ji moc neskazím. Věřím, že ne. Nebo neskazím dětství, nebo... Já ví, možná začnu rovnou střádat na psychologa nějakého měla potom než psychoterapii. Ne, šetři si na šaty radši. Já myslím, že to bude dobrý. Zaznamenala jsem, že někde ti zakazují dekolty. Jestli to bylo v televizi nebo kde, nevím, z jakého důvodu, tak... že jako dekolty zakázány, nechápu proč, když zrovna to je to, že jo. Jako... Tak oni chtějí ukázat, že na mě není zajímavý jenom ten dekolt. Asi. Jo, ale určitě. Jo, ve spoustě ať to byly seriály, nebo Stardance, nebo tak, se u mě zakazovaly dekolty. Myslím, že můj dekolt pobuřoval.
Mm-hmm. Ale myslím, že už by to nemuselo platit, jako, ale nevím, jako, teď jsme s tím neměli problém nikde. Tak. Mimochodem, jak vzpomínáš na Stardance? To jsem se taky chtěla zeptat. No. Já mám Stardance strašně v mlze, protože... To je 7 let zpátky, asi tak? Tam nejde, jo. Mm. Ale tam nejde o to, jak dlouho to je zpátky, ale o to, že v té době, kdy my jsme začali trénovat, tak onemocněl můj tatínek a diagnóza byla naprosto fatální, byla to rakovina plic a to dožití bylo prostě nejdřív na roky a potom na měsíce. My jsme začali trénovat a já jediný, co jsem jakoby řešila v sobě, že pro boha umírá mi táta a musím najít pro ně nějakou léčbu. Takže já jsem hledala léčbu po celém světě. Dobrá zpráva z tohohle mýho hledání je, že tady máme jedno z nejlepších zdravotních zařízení, co můžeme mít. Vlastně ta léčba je naprosto stejná jako třeba v Americe nebo tak. Na celém světě neseženeš jinou západní léčbu takhle dobrou. Jo, je to jako, tohle to je jako dobrá zpráva, špatná zpráva byla, že prostě já si to moc nepamatuju. Já akorát vím, že mě furt bolely nohy a že jsem se snažila dělat, že se nic neděje, protože můj táta nechtěl, aby se o tom mluvilo, což je jasný. A já jsem se s tím vůbec nedokázala jakoby vyrovnat. Bylo mi líto, že jsme vypadli hrozně brzo, protože Michal, což byl můj tanečník, Michal Necpál se mnou hrozně moc nadřel a já jsem chtěla, aby se mu to aspoň vrátilo, protože ty tanečníci nejsou moc dobře placeni. Takže jakmile potom přišel jakýkoliv kšeft, kde jsme měli tančit, tak jsem ho vzala i za cenu toho, že jsem odvolávala různě, co se dalo, jakoby svoje třeba moderování nebo tak, abych mu to vrátila. Takže já na Stardance moc jako vlastně vzpomínek nemám. Já to mám fakt takhle propojený víš, s tím tatínkem. Dokonce to bylo tak, že on viděl druhý kolo, ve kterém jsme vypadli a dokonce řekl, že se přijde podívat příště. Jenže to my už jsme vypadli, tak se přijít podívat nemohl. Jako. To je škoda. Tak to je, no. A teď jsem nechtěla být smutná, ale zeptala ses na Stardance, pro mě je to tohleto. To je ale život, jinak no. Je to, přesně, ale jinak musím říct, že jsem si tam našla několik dobrých přátel a že od té doby ten projekt sleduju, když mám čas, tak velmi ráda, že to je hrozně hezký. Ty máš taky koníčky, třeba akupunkturu. Jaké koníčky jsi měla, když jsi byla malá holčička? Já jsem hrozně ráda četla vždycky. Já jsem fakt furt četla. Já jsem toho přečetla strašně moc. To, co teďka třeba vůbec nemám šanci načíst, že není čas. Tak jako já jsem furt četla. Hodně jsem hrála na klavír, tak to bylo trošku jako... To byla trošku práce. Ještě hraješ, nebo zkoušela jsi, nebo hrála jsi i na jiné nástroje? No jo, tak víš, co to máš vždycky povinně, jakmile umíš na klavíře a všichni to vědí, tak potom jako, no, kdo se to naučí, tady Bittnerová, takže já potom nikdo nehrál ve skautu na kytaru, jo, těch holek. Měl se tam Bittnerová, jo, jasně, no. Tak balila jako... si na to kluky? Jasně, jo, já jsem se funguje to i obráceně. Ty vogo, funguje to jako, hele, normálně, pozor, a s tím se i uživíš, jako jo, po barech hrát na klavír, to je super práce. Byla super práce. Takhle jsem balila jednoho čtvrťáka na gymplu. On poslouchal Šalom. Tak já jsem se doma naučila hrát Šalom, víš. A přišel a říkal, to hraješ to pěkně. A já udělala. A jak to dopadlo? Nijak, prosím tě. Zbytečná práce. Přesně, zbytečná práce. Někdy to tak je, no. Víč, no a dneska to zkoušíš jak třeba? Manžel neposlouchá. Se fruser, já neumím valit chlapy a já dokonce jsem až tak na tom, že já nepoznám... To říkáš, no a já ti nevěřím. Ne, ale já to umím zahrát, jo, oni mi to napíšou, to já umím zahrát, ježiš, já furt hraju rajde, jako ještě furt i teď, ale já nepoznám, že mě někdo balí, mě dokud to někdo neřekne, tak já to vůbec nevím, jako, anebo teď už se mi stává, víš, v tom pokročeném věku, kdy za tebou někdo přijde a řekne, ty jo, já jsem tě tak miloval. Ty jo, a proč jsi mi to neřekl? Jo, to se stává. Viď? A říká to hodně umělců tohleto, že no, to mají, že jim to řeknou třeba Miluška Voborníková, říkala, že jsi to rozvěděla třeba po 40 letech. No, to je strašný, nebo Marta Kubišová taky. No.
Takže nic, no, tak tohle už si asi, no, tak hele, tak já aby se to nedozvěděla na důchod, ne, počkej, já se to naučím, jo, já plánuju, že jako prostě já se to ještě naučím, oni ty chlapi jako žijou krátce. A nechceš jim vzkázat třeba jako, že ať já se odvážej, já vím, že já, si. No víš, a oni se odvažují, ale to jsou takový ty vlastně kusy, které jsou jako nepoužitelný. Na kafe můžeš, ne? Dobře, už mlčím. Já se prej nemám bavit s cizími mužmi, říkal, ale to... Lidmi jo. Dobře, takže koníčky jsme nedopověděli. Koníčky, no, ale já jako nejsem moc šikovná na koníčky, já hrozně ráda chodím. Já furt někde chodím. Máš ráda tury, chodíš třeba i do kopců, jako miluješ vyloženě vyšlápnout si Milešovku, dejme tomu. Jo, takhle to mě asi nezajímá ne. Zatím, ale jo, ale možná začnu. Jo, vidíš, to není špatný nápad. Ráda chodím, měla jsem pejska, než se přestěhoval k mojí mamince a s tím jsem hrozně ráda chodila na procházky, no. Teďka pak jsem ráda chodila na procházky s tím kočárkem a teďka už Betina, jak ráda, jako, jak sama chodí, tak to s ní není tak jako veselý, víš, ona těch 10 kilometrů jako ujde, ale plká u toho a tak. Je no. Ještě malá, no. Právě, no. Nebo je to pak jsem třeba ráda kouřila, já jsem měla ráda cigarety. To byl můj velký koníček, s tím jsem přestala. Kdy? Asi tak. No s Betinou, no. Je to blbý, 5 roků nekouřím a furt bych si dala. Takže vůle jako není úplně tak na 100%. No je, jako nekouřím, jo. Ale, jako ale chutě furt, jsou. Chuť, je to divný, no, po těch 5 letech furt to... Jo, člověče, ty jsi mě zarazila, já nemám koničky, já mám, jsou věci, které mám oblíbené a tak se to různě mění. Teďka třeba jsem si původně říkala, že bych zkusila tento rok začít studovat, protože existuje Rudolfinská akademie, se to jmenuje, a je to akademie na 2 roky, kdy si vlastně vystuduješ starožitnictví obor, ať to jsou obrazy, ať to jsou šperky a tak. A to je moje velká záliba, na kterou nemám tolik peněz, kolik bych chtěla, ale miluju starožitnosti, především šperky. Malinko jim začínám rozumět, chtěla bych se o tom dozvědět víc, chtěla bych se víc dozvědět i o tom nábytku a tak. A tadyhle je ta Rudolfinská akademie, nicméně letos mi to nevíde. A možná se tam přihlásím příští rok. Strašně ráda. No, tak držíme palce a no, že bys třeba i vyráběla šperky potom? Ne, nebo nábytek? Ne, to ne, to naopak jako, to je takový můj sen, že si třeba založím starožitnictví. Víš, a budu tam sedět a budu prodávat ty krásné věci a nebudu je chtít prodat, protože jako vy tomu nerozumíte. Vám to vůbec nejde, tahle ta brož. To se na mě nezlobte, ale tu prodám někomu, komu opravdu jako udělá nějakou jako službu. Ale vám ne, protože vy si ji doma jenom schováte. Víš, takhle nějak to. Máš zajímavý obchodník, no, ale no, to zase má to něco do sebe. Ale asi moc nevydělám, jo, ne. Ale budu obklopena krásnýma věcma. Tak, já to nikomu nedám, to je moje. No. Takhle nějak to bude. A znám pár takových starožitníků, který třeba i ukážou, vám to ukážu, vám bych to prodal, ale oni tomu vůbec nerozumí. A Betinka má nějaký koníčky, už si vypozorovala takhle jako v úzkém věku, že by jako už měla něco, no, je to k čemu tíhne? Dobře kreslí, což je jako hrozně divný, ona třeba nakreslí i rovnou čáru a pozná prostředek, jako víš, na papíru, ona udělá ti... Přesně. To já třeba, já neumím nakreslit rovnou čáru, jo, takže tím jsme skončili a ráda zpívá, takže to mě baví s ní zpívat. Zatím máme takový normální písničky a Karol Aquido a Štístko a Pupinka, tak to je náš hit, to chodíme na koncerty, to už i já pařím tam pod pódiem. Vytáhneš kytáru, jo? To ne, já takhle jako pogluju dole, víš, v kotli s dětma. Umím si tě představit. Tak nějaký snažím mírně vnutit myšlenku toho, že nejlepší obor je medicína, takže si často hrajeme na doktory. A co ta akupunktura? My jsme od toho úplně odběhli. No to já mám, ale to je uživatelský. Já mám, jako, já mám ráda, protože já jsem takový chcípák, který prostě neustále něco řeší zdravotního a chronický nemoci a tak. A já mám ráda bylinky, já mám ráda západní medicínu, ale do toho to chci podporovat bylinkama a akupunkturou a támhletím, takže to já si tak jako osciluju a ta akupunktura je moje taková jako oblíbená a ty bylinky. To mám jako, že nevím, třeba už 15 roků, jako kdy se chodím se nechat opíchat. A k tomu si dám bylinkový čaj. Jsme pobavili kluky z režie teď, já jenom proč se usmíváme.
No, ale tak jako to nemáš jinak říct. Ano, jo, to nejde. Prostě... A pomohlo ti to v čem konkrétně, Miluško? No, ono to je taková zvláštní věc. Já si nemyslím, že to je prostě přání otce myšlenky. Myslím si, že něco na tom je. Velmi dobře to umí pracovat s takovýma věcma, jako je bolest hlavy, energie, spaní. Já tam zkouším s tou štítkou svojí bojovat, která tak různě klesá, stoupá, přestože jsem medikovaná, tak přece jenom jakoby je to prostě zánět tam v tom těle, který je chronický, tak různě se vrací a nevrací a tak. Takže jakoby v tomhle tom se snažíme si pomáhat a nějakým způsobem to vyrovnávat. Není to žádný šamanství a žádný čáry máry fuk, jako jsou to prostě nějaký jako cestičky, které tam jdou a které v okamžiku, kdy jsou blokovaný, tak můžou nadělat na plechu. U někoho víc, u někoho míň. A pomohlo ti to třeba s tou bolestí hlavy nebo s tou štítkou, teda říkáš, že to je tak jako, že pade napade? Jo, tak já ještě mám problém, že nechodím pravidelně, což je jakoby já pravidelně chodím maximálně do práce, což je jako taková moje jakoby špatná vlastnost. Takže jo, kdybych byla jakoby pravidelnější, tak si myslím, že by mě to nebo že by mě to takhle. Já si nemyslím, že to nepomáhá. Já si myslím, že to podporuje to uzdravení a že vždycky k tomu uzdravení musíš jít naproti. Jo. A není to o tom, jestli ti to pomůže úplně vyléčí. To si myslím, že vlastně nejde nikdy. Ale můžeš jít naproti tomu, že máš míň vedlejších účinků a tak dále. Mm-hmm. Což je taky určitě fajn. No. Takže neříkáš tak často, že jo, doma bolí mě hlava jen tak dvakrát do roka, ne 23krát. No. Tak často se nevidíme. Dobře. No a Miluško, já vím, teďka přemýšlím, že jsme mluvili, ale velmi seriózně. Teď, jo. A to bylo to, vidíš, ty jsi hotová odbornice zase. A ještě jsi ani nestihla napít, ale tak na zdraví. Na zdraví. Já ti za celou Frekvenci 1 a vůbec za všechny naše posluchače a i lidi, kteří jsou třeba teď na YouTubeku, následují, popřála, ať se ti daří v životě. Ať z Betinky je úžasný člověk a to bude, protože bude po tobě. A vzhledem k tomu, jak tě dobře znám, tak myslím, že to klapne. Mně se třeba dneska, já ještě pracuji na základní škole, ptala kolegyně, a jaká ta Miluška Bittnerová vlastně je. A já říkám, no úžasná. Říkám, chvilku teda mi trvalo, než jsem si na ní zvykla, protože jak jsem tě znala z těch seriálů, jak jsem to měla pod Prahově zkreslený, já jsem si říkám, ona vždycky hraje takový ty potvory. Takže to jako kdo ví, co se z ní vyklube. Přesně. A musím teda říct, že se s ní vyklubalo to dobře. Ježíš, tak ty se mě dojala, děkuju moc. No, to jsem nechtěla, ale je to pravda, proto tě tady máme a rádi tě tu máme. A ještě náš pan doktor, než jsem šla teď za tebou, tak mi taky říkal, jo, a vy jdete teda s Miluškou? Já říkám, ano, a kde se to dá najít? A teď už on je starší pan, tak jsem mu vysvětlovala, jak se to na tom YouTube vlastně dohledá. Že? No. Takže bude nás asi sledovat i náš pan doktor. Máme diváka, zdravíme pana doktora. Miluško, ať se ti daří, děkujeme moc krát. Tobě taky děkuju, hodně štěstí, hezký den. Naším dnešním hostem byla Miluška Bittnerová a jak říkají tady kluci z režie, dejte nám like a těšíme se příště. Frekvence 1.